Hele, hlasovka. 5 minut si dělá prdel. Čau, pošlu ti hlasovku, protože to je rychlejší, řídím, ale na tu chatu bych mohl, ale je tady jedno ale. Zrovna jsem dělal týdenní nákup a nechci, aby se mi to všechno za tu dobu zkazilo, nicméně mám funny historku z nakupování. Jedna důchodkyně stála ve špatný řadě na pokladnu, ona stála na samoobslužný, ale chtěla na normální, že si prý nebude čipat zboží sama, že jako to není její práce. No extrémní divadlo, bejt reálně youtuber, tak si to natočím a udělám na to reakci. Nicméně jdu teďka po ty silnici, jestli víš, taková ta stará vedle ty pravý vlevo, tak jsou tady extrémní uzavírky, v tom se ani prase nevyzná, ty krávačům na cestu. Sorry, nějaká bába mi vyjela do cesty, ať reálně odevzdají všichni řidiči, když neumějí řídit. Ale zpátky k té chatě, jo? Jakoby ano, bylo by to možný, jako že bych mohl jet, ale fakt se bojím jako toho jídla, že to nevydrží. Mohl bych si to asi vzít sebou, mohl bych si něco jako navařit sebou, ale věřím, že si tam stejně jako budeme objednávat jídlo, jo? Takže bych stejně to moje jídlo nejedl. Nicméně jsem si předevčírem dělal zapečený brambory, sice jsem se z nich totálně zesral, protože jsem asi použil zkaženou smetanu.